Před mnoha lety vytvořil jeden kreslíř tři nevinně vypadající figurky. Animáky? Ahoj! To ale netušil, co způsobil. Katastrofa je totiž jejich druhé jméno. Já jsem z nich dočista blázen. Kde se objeví, zavládne zmatek. Proč mi nedáte už konečně pokoj? Prohrál jste. Nyní přicházejí animáci na Supermax převrátit i váš život vzhůru nohama.